Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. V tomto triku si připravíme klasický francouzský dressing. Pustíme se do toho. Takovým úplným základem je dižonská hořčice. Někdy se přidává i určitý podíl, třeba 1:3 hrubozrnná hořčice. Můžete klidně vyzkoušet. Následně přidáme cukr, citronovou šťávu, jablečný ocet. Samozřejmě by šel použít i nějaký kvalitní bílý vinný ocet. Rozmícháme. Pepř a sůl. A potom přijde olej. Je to v poměru 1:1 slunečnicový olej a olivový. Občas se do toho francouzského dressingu přidávají také bylinky, například estragon, mohli bychom přidat třeba sekanou petrželku nebo pažitku. Ale ten základ je takhle, vidíte, že nám to krásně zhouslo. Konzistencí to trošku připomíná majonézu, ale samozřejmě nejsou tam žádná vajíčka, takže to je takový lehký dressing. Francouzský dressing podáváme samozřejmě s nějakým salátem. Já tady mám mix listových salátů, do kterého jsem přidal čerstvý fenikl. Fenikl je výtečný, nejenom, že je velice dobrý, ale i křupavý. Můžeme samozřejmě přidat i nějakou zeleninu, třeba rajčata, okurky, nebo třeba čerstvé cukety, nebo čerstvý chřest, ať už zelený nebo bílý, nakrájen na tenké plátky. No a teď už nezbývá, než ten salát dokončit naším dressingem. Trochu čerstvého pepře. A jak tady vidím ty krásné bylinky, tak přidám ještě trochu petrželky. Mimochodem, do salátu můžete vždycky přidat pár čerstvých bylinek, uvidíte, co to s ním udělá. Já vám moc děkuju za pozornost, budu rád, když tady ten recept vyzkoušíte a když mi třeba do komentů pod video napíšete, jaký další recept by vás zajímal. Mějte se krásně. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.